No, takže jim vyhovíme. Chtějí delší díly, chtějí toho víc, chtějí to častěji, chtějí víc rozhovorů. No, bránili jsme se dlouho. No, tak jo, tak vyhovíme. Uděláme to. Když chtějí, ale to by možná mohli něco tak drobného. Oni nám pak taky vyhoví. Ne, teď vážně. Přepište dějiny. Přepište dějiny se začne zjevovat od 1. března ve dvojité podobě. Jedna, a to je ta zásadní zpráva pro všechny, kteří nás poslouchají a třeba i mají rádi. To, co znáte teď jako podcast Přepište dějiny, se vůbec nezmění. To, co v rámci středy. Každé středy. Každá středa ráno, 20-minutový díl o přepisovačích, přepisování a o tom, co v dějinách nějak vnímáme a bylo to jinak třeba. Tak zůstane stejný a zůstane pro všechny. Tak, komu to takto stačí, nic nemusí měnit. Ale? Kdo chce víc? Ten bude mít od 1. března možnost, protože podcast Přepište dějiny se objeví na platformě Gazetisto. Samozřejmě to už bude za branou, takže za nějaký měsíční poplatek. Ale zase tam toho bude více. A co teda přidáme? Ke každému dílu, k těm 20 minutám, v té Gazetisto verzi, přibude dalších zhruba 20 minut nějakého povídání a teď budou to otázky a odpovědi. Otázky na Gazetistu nám budete moci klást, my vám na ně budeme odpovídat. Už 1. března za dílem o Ukrajině budou nějaké otázky. A že už nám jich chodí docela takže hodně, chodí, takže formát nebude asi problém. Nějaké vytěžíme už teďkom. Co přibude dál, budou bonusy. Dlouhé rozhovory, jako jste měli možnost slyšet s Jaroslavem Šepkem, tak přibudou další. Prvním hostem bude Milena Bartlová. Milena Bartlová, jsem říkal, že chci někoho, koho označují za neomarxistu a feministku a tak dále. Já myslím, že to bude hezký rozhovor vůbec tak o pojmech, které používáme tak, a metáme je na sebe. Vyjasníme lec, které nás osloví. No a protože vyrážíme na výjezdy, na cesty, o těch si ještě taky povíme, tak tam budou třeba záznamy a živá vystoupení našeho podcastu před publikem. Diskuze. Myslím si, že tam třeba do toho těch 20 minut, které přidáme ke každému dílu, dáme nejen otázky a odpovědi, ale dal bych tam i, když se to bude hodit, rubriku, kterou bych tak nazval poznámka pod čarou, protože někdy potřebujeme vysvětlit něco zcela seriózně a nemáme pro to prostor, tak to využijeme. No a poslední hlavní věc, která tam bude nová, budou speciální seriály. Několikrát za rok se zjeví série několika dílů zcela mimo rytmus toho podcastu a budou vždy zaměřené na nějaké téma. Letos to budou prezidenti. Aby nám to hezky došlo k té volbě. Myslím, že to bude takové ústrojné. A devadesátky. Devadesátky jsou teď všude v rámci metra, musíme se na ně podívat. Protože mě by zajímalo, proč máme dojem, že to bylo něco pěkného. No, jsme vyrostli ze stárly a nostalgicky se ohlížíme za dobou Luk. Když jsme měli beďary, já tomu rozumím. Je to tak, je to tak. No tak dobře. Takže tohle všechno vám nabídneme v rámci přidané hodnoty. A teď co to bude stát? 100. A 20. A 9. Jednoduché, proč jsme to takhle stanovili, rozhlédli jsme se po trhu a zjistili jsme, že za 129 korun si dneska koupíte tak krabičku cigaret. Takže jsme si řekli, že to je dobrá cena, kterou bychom vám mohli nabídnout. Říkávalo se kdysi, že to nestojí za paklík tabáku, což vzhledem tomu, že oba kouříme dýmko, víme, co stojí dneska paklík tabáku, tak ta krabička cigaret je hrozně milosrdná záležitost. Jsme byli dražší, ale nebudeme. To bychom byli asi jeden z nejdražších podcastů u nás, což nechceme být. A jak to vlastně spustíte? Nejjednodušší cesta je jít na náš web www.přepištedějiny.cz a tam se 1. března zjeví tlačítko Gazetisto nebo předplatné, nebo jak to nazveme. Kliknete, ocitnete se v našem prostředí na tom Gazetistu a tam si objednáte předplatné, spojíte si to se svojí podcastovou aplikací, ať už Google Podcast, Apple Podcast a tak dále. A bude to fungovat. A bude to fungovat a každý týden, několikrát vlastně tím pádem někdy i za týden, vám tam blikneme s novým obsahem a můžete poslouchat v plné palbě. Tak se na to těšíme a uvidíme se na Gazetistu. A třeba se uvidíme i někde po Čechách. Mezi Pardubicemi, Ostravou, Brnem, ale to ještě zmíníme. To ještě zmíníme, já se těším do Písku. Tak jo.